Podívejte se, vláda se snažila zase obelhat občany, protože ta metodika Eurostatu, pane místo předsedo, je přeci všeobecně známá a je dlouhodobější. To znamená, vy kdybyste byli féroví, tak řeknete, že podle uh, té metodiky, kterou používá vláda, tak uh, byl deficit 289 miliard, ale podle toho, co, uh, co je podle pravidel toho Eurostatu, že to bude těch uh, přes 300 miliard konkrétně. 340 000 konkrétně 000. 347, což vláda nemusela v tu danou chvíli vědět, ale prostě to přes 300 miliard. Protože sám víte, že například u té dividendy Česu, že když se vyplá dividenda nad, nad, řekl bych, nad rámec toho zisku, tak je to takzvaná superdividenda a ta se podle, podle těch pravidel se prostě nezapočítává a jsou tam prostě další záležitosti. To znamená, kdybyste byli féroví a vy říkáte, že jste ekonom, tak to jste to moc dobře věděl, že jste měli říct dobře, podle toho, jak to počítáme my, 289, podle toho, jak Eurostat přes 300. Takže toto by bylo férové, to by byl férový přístup a ten vývoj se dal předpokládat. To samý vývoj ovš ovšem před předvádíte i pro rozpočet, který tady navrhujete na rok 2025. A co se týče toho... Kdybyste to takhle dělali transparentně, kdybyste byli někdy na vládě? Tak já myslím, že ty čísla stejně za pár měsíců budou venku. A já vám chci říct, ale to správné číslo. Deficit český veřejných financí loni na 3,8 HDP z 3,1 o rok dřív, upozornil Český statistický úřad. To je realita vašeho hospodaření. A já bych chtěl říct, že bychom se měli skutečně snažit šetřit, což vy neděláte. Doufám, že na to přijde ještě řeč tady, kde by šlo uspořit. Vy jste hlavně například v programovém prohlášení měli, že uděláte audit audit těch agent v rámci státních úřadů. Nakonec jste to nesplnili. Tam lze předpokládat velký, velký prostor hmm. také pro úspory. Takže vy jste v tomto ohledu porušili vaše programové prohlášení. Tak proč tam dáváte něco, co pak neuděláte a ve finálně zvýšíte lidem? Hmm. Daně. Dobře. A to vy jste ještě pane, a, a, a to vy jste, pane Skopečku, ještě v rozhovoru sliboval, že pokud nespadne meteorit, daně nezvýšíme před volbami. Takže vy říkáte, že jste ekonom. Nech, před slibů bylo hodně, ano. Vy říkáte, že jste ekonom, a flagrantně i vy osobně jste porušil před a se jste to moc dobře musel Děkuji. vědět. Tak, pane redaktore, vy jste se ptal tady pana místo při Skopičke, jestli je rozpočet reálný. No, ono, když někdo dělá všechno na dluh, tak ono to v tu danou chvíli reálné je, ale pak to někdo musí zaplatit a končí to insolvencí anebo exekucí v normálním životě. No, reálný, ten rozpočet je velice problematicky sestavený. Já se třeba ptám, proč stoupl výdaj úřadu vlády, stoupají na 1,5 miliardy, nárůst o 30 téměř by výdajů na úřad vlády. Otázky, Dále, no ne, já těch otázek tady máme spoustu, budeme to řešit ve sněmovně. Rozpočet sněmovny, stoupá o 300 milionů korun paní Pekarová ty zahraniční cesty. Dobře, je si to, to bez... úplně neúnosné. Dobře, jsme se mě rádi poslechneme, kde vy jako SPD byste brali teď v tomto rozpočtu? Uh, tak těch příkladů tady mám spoustu. Tak například uh, sociolog Daniel Prokop říkal i v médiích, a je to správně, že například, kdyby se upravili pravidla exekucí, aby lidé nepracovali v šedé zóně, už máme tady 12 miliard. Uh, daňové nedoplatky, to je opravdu blamáš, protože za této vlády stouply o 3,7 miliardy. A jsem se díval na to, co vláda k tomu píše. Sama vláda v návrhu závěrečného účtu, že je to kvůli zhoršené ekonomické situaci a nárůstu cen energii. Takže sama vláda uh, dělá uh, způsobí to, že na paritu kupní síly. Máme v České republice nejvyšší energie uh, v, v Evropě. Pak uh, potom občané a firmy, to, že nemají na to platit daně. A ještě se k tomu tady přiznává. Dobře. To znamená daňové nedoplatky, vyvádění peněz do zahraničí, dividendy. Vy sami to máte ve vládním Dobře. prohlášení. Pozor, vy to máte ve vládním prohlášení, že to chcete řešit. Ano, takže uh, tam to by by se bylo to, tam by se Takže, to kdybyste se někdy dostali ne, do vlády? Já tady mám dlouhý seznam na dvě stránky. Jako počkejte, jinými slovy, jinými slovy, pan předseda nemá vůbec nic. Neřek jeden jediný konkrétní uh, výdaj, který by uh, dokázal, dokázal, dokázal snížit. No neřekste. jste. No, byste, to se že byste, tomu rád řek, řek, řekste, že byste, zvýšil, to že byste čas, zlepšil exekuce. Konec konců to se dělo. Mluvíte o šedé ekonomice, ale žádný konkrétní plán, který by dostal ty peníze z šedé ekonomiky, nemáte. Čili jsou to takové obecné fráze, ale řešení z počtu prostě SPD vás, nemá. Vás, dokončit. Tak, tady, nemá. tak tady, musím to ještě říct. My jsme podali, vy tam asi do té sněmovny to moc nesledujete. Náš návrh zákona na 15%. Určitě víc než vy. Počkejte, na 15%, na 15 zdanění vyvádění dividend nad národní korporacemi. Tento náš návrh zákona je ve sněmovně a vy ho blokujete. Co se týče návrhu na řešení exekucí, ten jsme dlouhodobě předkládáme například ze státních exekutorů. Všichni jste proti. Prosím vás, my tady všechno máme konkrétní návrhy. Já vám chci jenom říct, že ten rozpočet mohl být Mnohem méně deficitní, kdyby vaše no, vláda neštítala jenom položky, ale udělali jste konkrétní As kroky u těch mohli... problémů.